koukejte dáme nahoru. Ty vole, to je žirafa. Ty vole, tam máme houly. Ty vole. To není možné. Jo, já jsem kapitán a trenér. Halo. Ty si to zastav, ty vole. Já ji miluju, vole. Já tě miluju. Nebuďte sticha, ty vole. Vole, já ji miluju, vole. Nemůžem. Jsme na zápase, ty vole. Hele, vole. Když to tam pojezdil, Co jsi to tam napsal, ty vole, když jsem chyběl na trénink, ty vole, mi to napíšeš, příchod, ty vás tady první, ty vole. Trenére, já chci vyměnit dva pokladníka, tady normální tohleto. Bratři nemá matiku, no, ty vole. Čo, pejďáku, vole. Není normální tohleto. Já bychom si věřili, vole. To ukrad bráchu, to nosí brácha na vysvědčení. Ne, táta, než pro filmové direkci ne. Počkej, ale já si musím zapsat, Tak Máro, nám stačí jedna. Ale mám to dítě opal, je to dítě opal. To už bylo tak. Hoši, poslední mistrán letošního roku. Ještě co se týká dalšího programu. Tréninky organizovaně nebudou. Ondra mi říkal, že založí nějakou společnou skupinu, když si budete chtít zahrát na jodenku, fotbálek. Je to čistě na vás, jak se domluvíte mezi sebou, vedle si organizovat nějakým způsobem zastřešovat Ondra, jo? Čili to je tohle. Dneska po zápase Honzovo domácí hřiště nás čeká. Děkuju trenére. Čilci, jak celou dobu dělali. Hrát stejně, je to jenom o nás. Když nedáme hnedka góla, tak se z toho neposerem, budeme hrát pořád stejně a dáme ho potom. Ty šance prostě máme a dáme je. Prostě hrát tu naši hru pořád stejně, každý to svoje a nemůže to prostě dopadnout jinak, než že vyhrajeme. Jo, nemusíme dát 20 gólů, ale prostě vyhrajeme to organizovaně, kontrolovaně, víme, co máme dělat. Chceme hrát a prostě dneska vyhrajeme, děláme si hezkou rozlučku a zase znova na jaře. Jo, fakt v klidu, nestresovat se, hrát tak, jak prostě hrajete celou dobu. Ne, a tak já nevím, vole, kde jsou všichni. Tak začni, oni se přijde. Hej, Mo, pojďte. Kapitán. Pojď, půjdem na úroveň těch kužílků a zpátky, jo, vyběhnem. Pojď, letěj. Pojď, ruka, noha křížem.
stranou, zapojit ruce. Rovnou zpátky. Samý vánočka. Tady vlastně jo, vlastně máš. 2 roky, víš? No, tak já jsem se moc naučil na půl stranu. Já pamatuju, že to bylo, když jsem hrál v Horkách, jsme hráli s tou Loučení, když tenkrát hráli ve Ty vole. Želdo. Do prázdna. Tam se to propadá. Ach jo. To zrovna netočil tam. To necháš na zápas. Nech se rozhodit. Záda! To až na druhou klidně. Já můžu? Půjde jenom čuchtá. Za ní, jo? Jdeš jo? Má. Hodý! Teď vyšli první. Já jsem zažil všechno, ty vole. To tak není. Uvidíme, nemá samý plán, ale ty neplánovaný akce jsou vždycky nejlepší. Přijme se to tady brutálně zvrtlo. Červený nejde. A ne? Spál. Dívej, hoší. To moc nevidím. Pojď mluvit na sebe. Teďka vymysleli, že si na něj zakasnu na měsíc do jídlu. No. Dlouhá si jde. Doma nohy. Vadí hlavy nahoru! Poši, pojď, jedem, jo? Pojď! Začátek! Ty vole! Tam nikdo nemá hráč, jo? Reaguj na to! Dohraj ho! Ano! Vydržme to! Vyjdeš, Záda! Dobře, posunej, dobře to mají. Práva. Pojď, tak, ano.
Skvěle, Mateš, výborně! Dobře. Dobře, Marjan! Honza jde! Maja si to zpracuje. V klidu. Naznačíš mu, dáš si to do něj a jdeš do něj. Když si těšíte, když si jenom vodní vody vyhnu, že to bude vidět, jak říká za Pojď se tam dostat! Dobře, dobře! Kostě? Buď tam pácu, z jedný zpátky! Ano, máme, skvěle, Míšo! Prodaj! Výborně, nech to! Daj, to se pojď! Bum! Ano, bravo! Čau, díky. Čau. Čus, čau. Čau, díky.
Dej to dalšímu repráku, tam je tam zádu, tam dalšímu repráku. Plus je třetí, no. To je ještě zápět.